Čau lidi, já vás tady vítám u mýho prvního natáčení tady s mým kámošem Ernestem. Zdar. No a já se jmenuji Lenochod, takže bychom tak mohli první natáčet tak to GTA San Andreas jako, tak uvidíme, co byž tak šlo. A nebo pak i Battlefield Hero, to by byla jedna, ale tak třeba i GTA San Andreas, to by nebylo špatný. A nevím, jestli by nás to bavilo, jako aby jsme to dotočili celý, ale asi jo, jak byste chtěli vy. No, nebo natáčeli různé věci. To je jedno, dejte si do komentu, my seženeme úplně všechno. Jo, a pak ještě motorky MX vs ATV bychom mohli. A takové věci. Jo, takže tohle bylo úvodní video, děkuju. Čau. Těpéro.